musím pít jako strom, jako zem, jako lám. Ústa mý každý den stále jen do kořá. Český zpěvák a herec Martin France se společně se svou reklamní agenturou Martin Production věnuje celé řadě projektů, mezi kterými mají pevné místo také benefiční akce. Jednu takovou pořádají třetím rokem v Dolních Dunajovicích. Jedná se o třetí ročník benefičního koncertu Křídla motýlí, který jsme odstartovali v Dolních Dunajovicích už právě před 3 lety a výtěžek z celého koncertu jde pro Debru ČR, což jsou lidé s nemocí motýlých křídel. Jsme rádi, že už jsme tady po třetí. Nikdo tomu tady moc nevěřil, že se to podaří, včetně nás, ale podařilo se a tak jedeme už třetí ročník a doufám, že s tou uděláme dlouholetou tradici. Všichni protagonisté sobotního benefičního koncertu vystupovali bez nároku na honorář a celý výtěžek Křídel motýlých putoval organizaci Debra Česká republika. Myslím si, že je důležité obecně dát najevo, že se zajímáme o to, co se děje kolem nás a že dokážeme, i když pomoci svým vystoupením alespoň zlehčit třeba trápení někomu anebo mu zlepšit den, takže nevím, jestli je to pomoc v tom pravém slova smyslu, ale já si myslím, že by každý umělec tohle měl dělat. Jaké jsou vaše pracovní plány do budoucna? Je, tak toho je obrovská spousta. V současných dnech a v týdnech se teď věnuji natáčení vánočního alba a připravuji velké vánoční turné, já vím, že ještě brzo, ale už mě to od března vlastně celého pohltilo, takže celý svůj letošní rok věnuji Vánocům. Já mám od března Vánoce, mě sotva skončily, tak mě začaly nové, takže já si pořád zpívám vánoční písničky, píšu texty, natáčím písničky, deska by měla být hotová 1. listopadu a vánoční koncert nebo koncerty startují 22. listopadu a 22. prosince končí, takže to bude obrovský kolotoč a srdečně vás na ně zvu samozřejmě. Nyní se nacházíme v Dolních Dunajovicích, jak se vám vystupuje na jižní Moravě? Božsky. Je tu publikum, které má srdce na dlani, to je pro mě nejdůležitější, protože na všech vystoupeních se vždycky všímám jako prvního publika a první písnička, kterou zpívám, je vždycky taková oťukávací a tady to zafungovalo takovým způsobem, že přijedu zase. Koncert svým vystoupením podpořila řada zpěváků české popové scény. Máme tam nějaké menší změny, ale takové to gro zůstává. Sisa Sklovská ze Slovenska. Ze Slovenska dorazila i legenda Marcela Lajferová. Teď zrovna zpívá Monika Somerová, což je zpěvačka, která operní zpěvačka, která například hraje v muzikálu Phantom Opery. Je tady Tomáš Savka, Vláďa Hron a další. Je tady jedno překvapení, teď už to asi můžu prozradit. Je tady Čestná stráž armády České republiky, že koncert se koná pod záštitou ministra obrany pana Stropnického. Tak zároveň jsme dostali jako dárek i pro diváky toto vystoupení, které za chvilku bude. Spoluorganizátor Martin France požádal pana ministra obrany Martina Stropnického o udělení záštity na tomto typu benefice. Vzhledem tomu, že náplní naší jednotky je především podílet se na slavnostních aktech, tak toto bereme jako zpestření našeho vojenského života. Velice rádi vycházíme vstříc, pokud víme, že za tím projektem je vždycky něco, co pomůže lidem, kteří neměli tolik štěstí v životě jako ostatní. Jednotka se skládá z vojáků, z příslušníků praporu Čestné stráže. Historie této jednotky sahá do dávných dob. Co se týká tohoto způsobu vystupování, je to typ, který vlastně vojáci dělají nad dobu svého zaměstnání, to znamená dobrovolně, bez jakéhokoliv úplaty a jak jsem už říkal, struktura celého vystoupení je jejich výrobek a jejich know-how. Přestože založit tradici benefičního koncertu Křídla motýlí nebylo jednoduché,
Úspěšně se tato akce nakonec v Dolních Dunajovicích uchytila. Hlavního pořadatele Martina France jsme se zeptali, jak nápad uspořádat benefiční koncert na Jižní Moravě vznikl. Jeden z vinařů místních byl se podívat na nějaké akci, kterou my děláme v Libereckém kraji, a to je Noc s hvězdami, a to už byl 18. ročník. No a tak se přijeli podívat a říkali, ježiš, nedokážete něco takového udělat u nás na Jižní Moravě. My jsme říkali, no nevím, jak to tam vypadá, neznali jsme Dolní Dunajovice vůbec. Tak nás lákali do Brna, do Mikulova, no ale zůstali jsme věrni Dolním Dunajovicím. I když nás lákají nadále, ať přejdeme někam jinam, my jsme říkali, ne, když jsme se dali na boj, tak samozřejmě my z boje neutíkáme a zůstáváme v Dolních Dunajovicích. Přišel za mnou do kanceláře člověk, který se mě představil jako Martin France, a říkal mě, že by měl zájem tady uspořádat tuto akci. No a já jsem mu trošku nevěřil. První rok se to nezdařilo, protože se nepodařilo zajistit financování, no ale letos jsme tady už po třetí a myslím si, že je to fantastická akce a myslím si, že je to krásné. Je trošku smůla, že vlastně pro nemocné lidi se musí něco takového organizovat, nicméně je paráda, že se tady sejde tolik lidí, kteří jsou ochotní pomáhat. Organizace Debra je součástí mezinárodního seskupení Debra International a v České republice vznikla v roce 2004. Tato organizace sídlící v Brně se snaží zvyšovat kvalitu života lidí trpících nemocí motýlých křídel. O nemoci a činnosti organizace jsme si popovídali se zástupkyní Debry Anitou Galiovou. Naše organizace patří mezi spoustu organizací Debra v celém světě, které se věnují pomoci lidem s jednou vzácnou a velmi závažnou diagnózou, kterou je nemoc motýlých křídel. Jedná se o vzácné vrozené onemocnění, které se projevuje na kůži. A to nejenom na kůži zvenku, ale také na sliznicích. A obojí kůže i sliznice jsou u těchto pacientů velmi křehké. Snadno se na nich tvoří rány, puchýře a není možné s těmi lidmi například dělat to, co je pro nás normální, sportovat, otevřít petláhev, dokáže poranit ruku a hnedka se tvoří puchýře a rány na rukou. Je to velmi závažné onemocnění, které spolu spojuje spoustu dalších nepříjemností. Není to jenom problém s kůží, ti pacienti mají problémy se zažíváním, potřebují mnoho specialistů, kteří jim pomáhají, ať už je to gastroenterolog, hematolog. Je to vrozené onemocnění, takže velkou roli hraje i genetika a ta péče je opravdu náročná. My jim poskytujeme jednak odborné sociální poradenství, psychologické poradenství, máme v týmu nutričního terapeuta a organizujeme řadu akcí pro ty lidi, například ozdravný pobyt nebo konferenci, kde se dozvídají novinky v ošetřování a v péči o pacienty. Máme také veřejnou sbírku, ze které pomáháme pacientům hradit zejména nákladný ošetřovací materiál. Máme radost této už dlouholeté spolupráce, která našim pacientům velmi pomáhá. Jsem ráda, že Dolní Dunajovice patří do takové naší velké Debra rodiny.